vás, milí přátelé. Dneska jsem si pozvala kamarádku, regresní terapeutku Petru Peral-Matovskou, která se zabývá regresní terapií, hlubinnými terapiemi, jako je kvantový přepis paměti duše. Učí lidi, jak se mají spojovat se svojí duší, pomáhá jim s vnitřním dítětem, dělá čištění od nežádoucích energií a entit, kledeb, uřknutí a mimo jiné je také umělkyně, která tvoří krásné cínované šperky a šperky z křišťálové pryskyřice. A nově teď vyrábí také orgonity. Tak já Peťku tady přivítám. Tak, ahoj Petí a řekni nám ještě něco o sobě, Ahoj, než jsem Jaňoušku. vzpomněla. Tak řekla jsi téměř všechno a akorát ještě možná, že s tím, jak spojuju lidi s jejich vlastní duší, tak je spojuju i s jejich průvodci. Tím myslím anděly strážné. Takže jako to asi jenom tak na doplnění. Tak řekni, kdo jsi, jak začínala, proč jsi vybrala zrovna regresní terapii. No, já jsem nebyla, jak se říká, zázračné dítě, mně se nezjevovaly anděle, mně se vlastně akorát dělalo v nemocnicích strašně špatně. Jo, že jsem v nemocnicích téměř omdlívala, takže to, pokaždý to byl pro mě dosti traumatický zážitek. Teď už vím proč, já už se toho nebojím a když už musím do nemocnice, tak ať už na prohlídku vlastní nebo jenom na návštěvu k někomu, tak už s tím problémy nemám. A vrátím se k tomu dětství. Takže jsem byla vlastně takový, dá se říct, normální dítě, ale co je normální dneska? Ale v dospělosti se mi začaly dít zvláštní věci a já jsem si je potřebovala vysvětlit. Mě mozek nebral. Jo, řeknu příklad, když mě v 19 zemřela maminka, tak mě tu noc předtím se zdál sen s ní, kdy se mnou loučila a já jsem to nechápala. Probudila jsem se, celý den jsem byla jak na trní, nedokázala jsem se s tím nějak jakože vyrovnat. Takový ten den, možná to máte občas všichni, když byste šli na ulici a někdo vám řekl dobrý den, tak byste se rovnou rozbrečeli. A odpoledne mě vlastně zavolal tatínek, že maminka zemřela. Takže mě to vlastně docvaklo. Jo? Pak šly léta dál a jakože takový různý drobný příhůdky se mi dály a pak se mi stalo, a teď už je to 14 let, kdy zemřel můj přítel, zemřel nenadále a já vlastně naposledy, když jsem ho viděla a loučila jsem se s ním, protože odjížděl do práce, a on odjížděl do práce vždycky na pár dnů, pracoval mimo vlastně mimo oblast, kde jsme bydleli, tak když jsem se s ním loučila, tak mě v hlavou proběhla takový spíš pocit než myšlenka, hochu, já už tě neuvidím. A pak vlastně přišla zpráva, že zemřel. Takže jo, další věc, kterou bych nazvala věci mezi nebem a zemí, který je potřeba osvětlit. No a pídila jsem se vlastně potom, proč se mi takové věci dějí, proč mám občas živé sny, vím, že to jsem já, ale že vystupuju v tom snu já, ale nedokázala jsem si vysvětlit ten sen. A protože jsem člověk, který si to potřebuje všechno osahat a logicky i vysvětlit následně, tak jsem hledala nějaký nástroj, kterým bych si to vysvětlila. No a do cesty mě přišla regresní terapie a přihlásila jsem se vlastně na první kurz regresních terapeutů u Míly Lukášové a
tam mě to všechno nádherně docvaklo. Jo, proč se mi děly takové věci, proč jsem omdlévala v té nemocnici, proč je mi tam špatně, jak to, že jsem cítila dopředu, že ten můj přítel už se nevrátí, že už ho neuvidím. No a vlastně, jak šel čas, tak mě docvakávaly další a další věci, přicházely mi nádherný aha efekty a konec konců přišly mi do cesty i knížky Michaela Newtona a ty mě to vysvětlili úplně, úplně nádherně, krásně a z nich jsem měla asi nejvíce aha efektů ve svém životě, který jsem kdy měla. Samozřejmě potom přišly další a další informace a jak to šlo dál, tak vlastně mě chytla ta regresní terapie, zjistila jsem, že to je úžasný nástroj, přišla mi do toho i onen kvantový přepis paměti duše. S tím ruku ruce přišlo spojení s vlastní duší, spojení s průvodci, čištění jak lidí, tak i prostoru. Takže je toho sice víc, co dělám, a samozřejmě nemůžu zapomenout ani na vnitřní dítě, ale všechno se to motá kolem té regresní terapie, kolem energií, kolem těch průvodců, mistrů, kolem andělů strážních, i vlastně kolem, a to bych vzpomněla druhou knihu, a další knihu, a to je kniha Jana Van Helsinga, Kdo se bojí smrti. A to je taky úžasná kniha a do dneška ji používám, když potřebuji nějakou otázku zodpovědět, nebo když si nevím rady, jak dál, tak jen tak prostě prolistuju a na jaké stránce se mi to otevřeno, tak tam si to přečtu a najednou mi to s tím taky koresponduje. Takže tu knížku využíváš jako Zapomenout orákul. i tady tuto. Vlastně ano. Vlastně ano. Ono je to vlastně strašně, strašně moc otázek formou, že vlastně Jan van Helsing se několikrát ocitl na prahu smrti a zajímalo ho to a nějakým úžasným způsobem se vlastně dopídil k médiu, který uvolilo se, ten člověk se uvolil k tomu, aby byl zprostředkovatelem a skrz něj mohl hovořit anděl proměny, kterého my spíš známe jako smrt. No a Jan van Helsing vlastně pokládá tady tomu andělu proměny otázky. Je jich přes 300, takže tam se dá krásně vybírat. Tak to děkuju, to bylo krásné teď. Já bych se tě zeptala, třeba kdybys řekla divákům, co jsou to přivtělené duše? Co jsou to přivtělené duše? Nebo Tak, to zbloudilé. bychom asi museli začít. Tak, co jsou to zbloudilé duše, tím bychom asi začali. Začneme tedy v rychlosti. My lidi máme tu tendenci, a zvlášť, když nám zemře někdo blízký a zemřel, dejme tomu, po nemoci nebo po nějakým, přece jenom neměl ten život příliš veselý, nebylo to ejchuchu, tak máme tu tendenci se ubezpečovat tak, teď už je mu dobře, teď už ho nic nebolí, teď už ho nic netrápí. Je to tak, ovšem za předpokladu, že se po vlastně fyzické smrti duše oddělí od těla a jde, tak říkajíc, domů. Je jedno, jak to nazveme, jo? Někdo to nazývá bardem, někdo to znamená, pro někoho to znamená domů, pro někoho to znamená, že odejde k Bohu, do světla a tak dále. Ale bohužel se velice často stává, že duše neodejde tam, kam má. Buď to světlo nevidí, nebo zapomene cestu. Je spousta možností, jak se stane, že ta duše neodejde tam, kam má po fyzické smrti. V tu chvíli se stane zbloudilou duší a bohužel se může stát, že taková zbloudilá duše, která de facto je někde v prostoru, tak se jí podaří proniknout do těla cizího člověka a stává se tím pádem přivtělenou duší.
A tyto přivtělené duše bohužel sebou přinášejí teď už svému hostiteli všechny své problémy, všechny svá traumata, všechny své nemoci a své pocity. Jo? Takže se člověk může cítit najednou slabý, vycucaný a nedej bože se v něm projeví ještě nějaká nemoc. Abych to řekla na příkladu, to se asi pochopí nejlíp. Vezmeme si klasickou maminku 3 dětí, která chodí poctivě do práce, doma má druhou směnu, stará se o své děti, vozí je na kroužky, jo, připravuje jim svačiny, stará se o svého manžela, domácnost špigl-nigl. No a bohužel se do ní přivtělí nějaká duše a dejme tomu nějakýho opilce, nějakého člověka, který měl ke všemu třeba cukrovku, bercové vředy, které jdou potom v ruku v ruce s cukrovkou a tak dále a měl spoustu zdravotních problémů. A podotýkám, byl ve svém životě mužem. No a tady ta maminka 3 dětí najednou se přestane zajímat moc o ty děti. Manžel, jako pane bože, ten ji tak začne překážet, protože v ní je přivtělená duše onen chlap a jakože co by chlap měl co s nějakým dalším chlapem, na to on není a nějaký cizí děcka o ně se starat nebude. A tak strašně má furt chuť na ten alkohol, jo, že donutí i tady tu ženu, aby začala popíjet, jo, utrácet peníze za alkohol a tak dále. A tady takhle vlastně v uvozovkách spořádané ženy, výborné matky, manželky, já nevím, kámošky, pracovnice se najednou stane, ne najednou, ono je to jakože období nějaké, nedá se to dopředu určit jak, se stane prostě, jo, vyloženě člověk na pokraji společnosti. No a bohužel to způsobuje ta přivtělená duše, která převálcovala její vlastní duši. Zároveň taková přivtělená duše bere i energii právě ze svého hostitele, protože jinak to neumí. Jinak to nejde. Takže to jsou přivtělené duše. No a teďkom, jakým způsobem se propojuje právě hlubinná terapie kvantový přepis paměti duše s tím, co nám teď řekla? Tak, kvantový přepis paměti duše se na rozdíl od klasické regresní terapie, která se hodně zabývá traumaty z minulých životů, zabývá časoprostorem mezi jednotlivými životy. A jeví se to tak, že my, než jdeme žít další svůj život, si vlastně všechno pro to vybereme. První, co si vlastně určíme pro ten život, tak je samozřejmě náš životní úkol, nebo úkoly, protože jich může být x pro ten daný život. A od toho se odvíjí další výběry. Máme právo si vybrat, na kterou planetu se narodíme, abychom ten úkol správně plnili. Máme právo si vybrat, jestli budeme mužem, ženou, i to, jak dlouhý ten život bude, má a hraje svou roli. Vybereme si svá vlastní těla, vybereme si, kolik energie si sebou vememe, protože ono to tak vypadá a spousta klientů mi to tak i potvrdila, že si my určujeme jako duše, když to vemete balíček 100%, tak si řekneme, kolik procent si vememe pro ten daný život a kolik nám tedy stačí na splnění daného úkolu životního. Je pravda v tom, že v každém tom výběru my můžeme udělat chybu. A i při tady tom výběru, při každém z těch výběrů, je s náma náš průvodce a on má možnost nám říct, hele, nechceš to zvážit,
dejme tomu ten příklad, duše si vybere úkol, který má splnit a řekne si, dobrý, to už jsem zkušená duše, tady ten úkol vlastně už plním 5. život, tak mně stačí 65%, já jako to už zvládnu. No a průvodce nám může akorát říct, hele, nechceš to trošku ještě zvážit? Přece jenom, víš co, je to těžký úkol, už se v tom plácáš 5 životů, přiber si trošku víc. Zeptáme se potom třeba toho průvodce, hele, tak jako kolik bys doporučoval, kolik bys navrhoval. Řekne, cítím, že minimum by mohlo být tak 75. A záleží na egu každé duše, a to si nenalhávejme, každá duše má své vlastní ego, tak může říct, ne, fakt, já to zvládnu, já cítím, že to bude v pohodě, tak mně stačí těch 65 a vezmeme si sebou pro ten život jenom těch 65%. A stalo se už u x klientů, že jsme postupně navyšovali procenta té duše v těle, protože je mozek bohužel válcoval. No a samozřejmě si domluvíme i role, které budeme hrát s jinými dušemi. Jo? To znamená, že si můžeme už dopředu domluvit s dušemi svých dětí, že k nám přijdou jako naše děti. Že se domluvíme s našimi partnery, s našimi učiteli, s našimi šéfy, které nás totálně prudí, ale je to opravdu jenom tak, že si hrajeme role. A bohužel to zachází až do takových extrémů, že čím je duše zkušenější, tím samozřejmě chce těžší a těžší úkoly. A jeví se to tak, že tady na Zemi, díky dualitě, která tady je, ty lidské emoce jsou opravdu jedny z nejtěžších a nejsložitějších ve vesmíru, ale pokud to ta duše zvládne, tak to má opravdu vliv na její růst a hlavně zkušenostní růst té duše. A my vlastně v sobě máme tu touhu po tom růstu zakodovanou v té duši automaticky. Jo? Takže si na sebe občas ta duše uplete opravdu hodně krutý bič. Opět řeknu příklad, měla jsem klientku, byla to 17letá dívenka, která trpěla leta anorexií a bohužel se u ní i objevily sebepoškozovací manýry a sebevražedné úmysly. Takže se její rodiče báli nechávat samotnou doma. Ve škole kolikrát se stalo, že se zavřela na záchodě a musela přijet pro ní záchranka, protože ty panické ataky, které ji pronásledovaly, tak byly opravdu nesnesitelné. Její rodiče se mě oslovili a požádali mě o pomoc a po domluvě s touto dívenkou jsme se pustili do regrese a dostali jsme se, nebo spíš dostala se ona až do života, kde byla mladou maminkou malého děťátka a její muž byl neskonale žárlivý. A když se narodilo toto miminko, tak on začal žárlit i tak na to dítě, že ho jednoho krásného večera ubil. A ona v sobě po celý život a po další životy nesla obrovskou vinu za to, že ono své děťátko neuchránila a nedopřála mu život takový, jaký by si zasloužil. Díky kvantovému přepisu paměti duše jsme se dostali do chvíle, kdy si tento život domlouval. Vyšlo najevo, že je to velice pokročilá duše, která si chtěla sáhnout na jednu z nejtěžších lidských emocí, a to je smrt dítěte. A zvolila si tady tento úkol. Domluvila si i s tím svým, nebo s duší toho partnera,
že jí zahraje roli onoho vraha a onoho žárlivce. Takže pochopila, že vlastně, vždyť já jsem si to s ním takhle domluvila. On byl úžasný v tom, že mi to zahrál a že na to vůbec přistoupil, protože i pro něj to musela být obrovská zkouška. Pak jsme se spojili s duší toho dítěte, ona se mu začala strašně omlouvat, protože to tak cítila. A ta duše jí řekla, hele, ale já jsem s tím souhlasil, já jsem to takhle taky chtěl, já jsem chtěl vyzkoušet, jaké to je, protože tu zkušenost jsem v sobě neměl a potřeboval jsem si ji zažít, jaké to je přijít o život násilnou smrtí v tak malém věku. Takže vlastně ona pochopila, že to byla de facto domluvená hra a že není ani komu se omlouvat a je zbytečné cítit tu vinu, kterou cítila. Ta anorexie šla dopryč, sebevražedné úmysly šly dopryč a sebepoškozování tím taky. Dneska je to maminka 2 krásných kluků a žije svůj život a jo, je to paráda. Takže opravdu je možný, že si my na sebe ušijeme opravdu takový strašný úkoly, který svým způsobem mozkem bereme jako obrovitánský dramata. Ale kdyby si naše duše vzpomněla, že je to domluvený, tak je to vlastně v pořádku. No, to já vím, pokud teda bych mohla do toho trošku vstoupit. Určitě, ty taky děláš kvantový přepis paměti duše, takže zkušenosti máš určitě. Já jsem totiž narazila stejně jak ty na ty knížky od Michaela Newtona a mě to natolik pohltilo, že já jsem zkrátka tak nahoru požádala, že bych chtěla potkat někoho, kdo s tím pracuje a najednou se mi zjevilo video, kde byla Petra a já jsem normálně zavolala její telefon a domluvila jsem se s ní, zda by mě udělala individuální kurz kvantového přepisu paměti duše. Ano. A to si pamatuju, to byla luxusní péče, teda to musím říct. A pro mě to byl Tak to děkuji. zážitek. Už jenom díky tomu, že ty jsi mě tam poskytla nějaké bonusy a hlavně, já jsem vůbec netušila, co mám od toho všechno čekat, ale mně se tam v noci stal takový zážitek. Pamatuješ si to, že mě tam přišla určitá bytost, jako z temné strany bytost, tam přišla. Ano. A že vlastně ty jsi ke mně měla důvěru, že já to zvládnu, což bylo úplně neskutečné, jo, takže za to já moc děkuju za to, že jsem tě mohla potkat, jo, že prostě najednou se mě ukázal člověk nebo bytost, kterou já se znám několik x životů, to je prostě neskutečné, jak my jsme se potkali, to opravdu. Jo, jako náhody neexistují. Ať chceš nebo nechceš, prostě náhody neexistují. Mohu opravdu vřele doporučit jako lektorku, protože ona vás vede krůček po krůčku přesně kam potřebuje. To je neskutečné. Děkuju. No, já, když se vrátím zpátky k tomu tvýmu kurziku individuálnímu, tak si vzpomenu, když jsme vlastně potom si popíjeli kávičku dole v kavárně a obě dvě jsme zaznamenali rekruta démonů, který nás tam pozoroval a byl na nás velice naštvaný, protože jsme mu odvedli pár rekrutů na démony ve chvíli, kdy já jsem tě učila vlastně už nebát se tady těchhle z těch bytostí a vlastně brát je stejně jako každýho jinýho druhýho. A po rozhovoru vlastně s tím démonem sama si zjistila, že je to stejná duše, jako jsi ty, jako jsem já, akorát se někde ztratil. Takže tam nebylo potřeba mít z něj strach, nebylo potřeba z něj mít nějaký obavy, nebo ho litovat, anebo ho za něco trestat. Spíš mu pomoct, ukázat mu tu správnou cestu a vzít ho de facto
Míla Lukášová krásně to vyjádřila tím, no to je brácha na cestě, co se ztratil. A já to od té doby takhle beru, nebojím se ani démonů, ani jiných entit, protože je beru úplně stejně jako, jo, brácha, který se ztratil na cestě. No, je to tak, jak říkáš. Tak Peti, a kam bys nás na závěr pozvala, nebo kde by tě mohli diváci najít? Já tady ještě Jak je všechno, tady ano, budu ukazovat tu prezentaci, jaké děláš krásné šperky. jo, děkuji. Tak, kde mě mohou najít? Řekla bych to takhle, jakože všechno zlé je na něco dobré, tak díky pandemii covidu já jsem nemohla jezdit za svými klienty, protože já jsem byl takový zvláštní klient, ne klient, ale zvláštní terapeut, který jezdil po celé republice i Slovensku a jezdila jsem za svými klienty, za nimi. A co přišla pandemie a zákaz cestování a vlastně navštěvování se, tak tady tohle jsem já měla okamžitě zatrhlé. Tak jsem přemýšlela, co budu dělat. No a já najednou jsem zjistila, že tady toto všechno, co dělám, tak se dá dělat na dálku, dá se to dělat online. A mě to vlastně ušetřilo spoustu času, takže teď mám klienty konec konců i z Irska, z Turecka, z Holandska a dalších zemí, protože ta online cesta je úžasná a dává možnost i klientům, i tomu terapeutovi ten čas, který by strávil cestováním, strávit u sebe doma v pohodlí, takže vlastně pracuji jenom online. No a najít mě vlastně klienti můžou na mých webových stránkách, na Facebooku, na WhatsAppu, jo, všechny tady tyhle kontakty mám. Nedávno jsem teda zrenovovala svoje webové stránky, jsem tomu věnovala čas. Takže všude tam mě můžete najít, můžete se mě zeptat na cokoliv budete chtít. Co budu vědět, tak velice ráda odpovím. Já se o těchhle z těch věcech strašně ráda bavím. A prozradím, že my s Janinkou, když spolu mluvíme, tak to jsou dvouhodinové rozhovory a velice často se nám stává, že operátor zhodnotí, že to je tak, jak to je nastavené, že já nevím, po 2 hodinách nebo po jak dlouhý době nebo po hodině je ten hovor vypnut, tak my si to potřebujeme dopovídat. Mně to připadá takový stejný, jako je ten vtip, jak jdou 2 ženský z vězení a před tou bránou, když jsou na svobodě, tak jedna říká druhé, hele Maruno, odpoledne, prosím tě, přijď, my si to musíme si to dopovídat. Jo? Takže my to máme takhle spolu a jo, strašně ráda o tom mluvím, takže se mě můžete ptát, na co chcete, můžete se mnou spojit, můžeme si domluvit online sezení, domluvíme se, kterou cestou půjdeme, jestli klasickou regresní terapii nebo tím kvantovým přepisem paměti duše, nebo jestli potřebujete spojit se svou duší, se svým průvodcem, jestli nemáte problémy se svým vnitřním dítětem a tak dále a tak dále. Samozřejmě i na svých webovkách mám e-shop, pomalinku tam vkládám všechny ty šperky, které mám. Teď se mi stalo, že jsem jich měla 19 nových a jenom 2 kamarádky, co je viděly, taky už mám 7 šperků pryč během 2 dnů. Takže potřebuju a chci dál a dál vyrábět. Takže jo, to jsou možnosti, jak se mnou spojit a budu ráda. Tak Peti, to bylo nádherné na závěr. Já ti moc děkuju, že jsi přijala tady ten rozhovor a věřím tomu, že spoustu diváků to oslovilo a určitě se ti ozvou. Já na tebe ty kontakty nechám i u mě ve skupině pod tímto vysíláním. Takže děkuji. Potom si to tam můžeš ještě něco doplnit, co bude potřeba, takže ti moc děkuju, že Děkuju, Janinko.
mohli natočit Mhm. a přiblížit divákům kvantový přepis paměti duše. Já ti přeju, ať se ti Já moc děkuju. daří, ať máš hodně Oh. inspirace, ať pořád záříš jako Momentálně je slunce. to tak, že nestíhám všechno. Tak jo, měj se moc Já děkuju, krásně Janinko. a Mhm. zas někdy. Také. Ahoj. Opatruj se a loučím se i s diváky. Ahoj. Pa, pa. Tak to byla Petra Peralmatovská, kamarádka, terapeutka, lektorka moje. A kdo budete mít zájem, tak určitě neváhejte ji zkontaktovat. Já se s vámi taky už rozloučím, protože už máme nejvyšší čas. Pokud mě chcete sledovat, tak můžete na mém YouTube kanálu Harmonické bytí Jana Arkana. A nebo třeba na Instagramu, kde mám profil jako jana.arkana. Nově též na TikToku pod jménem Jana Arkana Harmonické bytí. Případně mě můžete sledovat také na Facebooku. Uvádím zde svoji facebookovou stránku Jana Arkana Harmonické bytí a facebookovou skupinu Harmonické bytí, kam vás moc ráda přidám, když mi napíšete do e-mailu, že máte zájem o členství v této uzavřené facebookové skupině. Do této facebookové skupiny dávám pravidelně příspěvky a videa na témata, která jsou v tuto dobu aktuální, kromě těch témat politických. V případě, že mi napíšete na můj e-mail a požádáte o vstup do této facebookové skupiny, ráda vás v této skupině Harmonické bytí přivítám. E-mailová adresa, na kterou mi můžete psát, je harmonizace_caker@seznam.cz. Na tento e-mail můžete posílat také svoje dotazy anebo objednávky ohledně mých služeb, jako je kvantový přepis paměti duše, individuální rozbor podle tarotu s poradenstvím anebo koučování pro rozvoj duše. Pište na tento e-mail také v případě, že máte zájem o moji autorskou tvorbu, ať už se jedná o osobní transformační obrazy nebo mandaly, harmonizační čakrové pásy a prostírání, nebo autorské šperky z minerálů. Výrobky jsou tvořeny na základě data narození, jména a příjmení a jsou nakvantovány tak, aby nesly v sobě přesně to, co daný člověk potřebuje. Veškerou moji tvorbu naleznete na uvedených webových stránkách www.harmonickébytí.cz. Pokud se vám toto video líbilo, budu moc ráda za to, když mu dáte palec nahoru. Případně budete sdílet se svými přáteli a známými. Budu také vděčná, když si přidáte odběr mého YouTube kanálu Harmonické bytí Jana Arkana. V případě, že chcete dostávat upozornění na nové videonahrávky, nezapomeňte kliknout na zvoneček. Děkuji vám všem za pozornost. Věřím, že v tomto videu naleznete mnoho odpovědí na svoje otázky a já se na vás budu těšit u dalších svých videonahrávek a zajímavých rozhovorů se zajímavými hosty opět naslyšenou. Mějte se moc krásně. S láskou, Jana Arkana.